Na závěr výletu nás přišel pozdravit zástupce sponzora celé akce. Přinesl dárečky do tomboly a přivedl i harmonikáře, který nám k večeři zahrál na dobrou pohodu. Maminko moja, Po večeři byli vylosovaní výherci tomboly z jedné a i z druhé skupiny a pak harmonikář pokračoval ve svojí produkci. My jsme ho v tom ale nenechali samotného, teď jsme si zabékali. Někteří dali aj solo a dokonce se aj tančilo. Děkujeme, pane senátore, bylo to velice příjemné.